se moc, protože Plzeň hraje Champions League a jsou na špici společně se Spartou v Gambrinus lize, takže určitě se moc těším. Tady jsou 3-4 stopeři a já si to místo v sestavě budu muset vybojovat. Tak já jsem se hrál vlastně 2 roky zpátky a ta síla je ještě větší než před 2 rokama a myslím si, že to budou hodně nároční zápasy a nejenom s Bayernem, ale i s Manchesterem City a taky s CSKA Moskva, takže to bude hodně těžký. Tak my můžeme jenom překvapit a já si myslím, že se o to porvem a bude se to vyvíjet podle prvních 2 zápasů a uvidíme. Tak s trenérem vlastně se známe už, jak říkal, spoustu let a nejvíc asi s Milanem Petrželou, s Limbou z Nároďáku, s Rajtym a jsou tam ještě dal hráči, který jsem třeba 10 let neviděl, takže jako Bolek a další, takže myslím si, že aklimatizace určitě bude daleko rychlejší, než kdybych tady přišel úplně nový a nikoho neznal. Tak těšil jsem se sem obrovsky, protože Plzeň je dneska obrovské lákadlo a já jsem se sem nesmírně těšil a prostě už od dneška od rána, už prvním tréninkem to začalo, jsem se strašně těšil na ten jejich styl, na ten kombinační fotbal, který si myslím, že by mi mohl vyhovovat. Takže jak říkám, těšil jsem se strašně. Tak já jsem se nepřipravoval nějak zvlášť, já jsem za Olomouc hrál vlastně každý zápasy stejně, snažil jsem se podat co nejlepší výkony. A jak říkal Pavel Vrba, že to není o jednom zápase, Plzeň mě sledovala dlouhodobě, takže si nemyslím, že teďka bude skládat sestavu podle toho, jak budu vypadat na tréninku nebo něco. Já si myslím, že Pavel Vrba už má odzkoušenýho nebo odsledovanýho a teď bude záležet jen na mě, jestli šanci, kterou dostanu, chytnu. Tak na Bayern a na City se těším stejně, jak jsem říkal, Bayern je momentálně asi nejlepší klub v Evropě a v City mám třeba zase oblíbeného hráče Davida Silvu, který patří k mým nejoblíbenějším hráčům, takže já si myslím, že tady z těch 2 klubů si nejde vybírat a na oba zápasy se obrovsky těším a bude to pro mě zážitek. Říkal jsem, že prostě tady, když se ozve Viktorka Plzeň dneska, tak není o čem konzultovat a já jsem tady na tou nabídku neváhal.